Já si jdu dneska zaběhnout k doktorovi na pravidelnou roční prohlídku. Já jsem Eda Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž a dnes si běžím na pravidelnou roční prohlídku. Pokud začínáš kurzem Rozběhni se zkuze za 28 dnů nebo jakýmkoliv tréninkovým plánem zpětka s Edou na pohodu, zapřemýšlej nad tím, že by si zašla k lékaři, taková ta klasická pravidelná roční prohlídka, krev, moč. Nech si natočit srdíčko, je to zdarma, řekni lékaři, podívejte se, já chci začít běhat a chci mít jistotu, že toto mé tělo zvládne. Určitě do toho investuj čas, protože, jak někteří říkají, život je velké tajemství, life is mystery. Svou praktickou lékařku mnoho a mnoho let v Hroznové ulici tady a blízko Karlova mostu. Za sebou odběr krve a další drobná vyšetření a můžeme se rozběhnout. Já ti to běhá. Prostě běž.